Jedna, dvě, Freddy jde. Tři, čtyři, už se blíží. Fine Nord Music a město Ústí nad Labem tě zvou na tradiční pálení čarodějnic. Přijď si užít. DJs a kapely tě dostanou do varu hned na dvou stagech. Jsou pro tebe připravený skvělý atrakce. Hlavní host Xindl X. Tradiční pálení čarodějnic v pátek 29. dubna od 15 hodin v letním kině v Ústí nad Labem. A nasled čarodějnic tě zvou Fine Nord Music a město Ústí nad Labem. Víc info na www.dreamproduction.cz.